eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Ok lidi, takže já vás vítám u tohohle streamu a já to mám na mnou i nastavený a nově mám overlay od kluka jménem Dreamu, určitě ho všichni znáte, za což mu i nesmírně děkuji a máš ode mě velký díky. A tak tady mám i overlay od něho a já mu za to prostě děkuji. A dneska si půjdem zahrát Annihilation, protože mám na ně chuť jak svině a bohužel budu sám. Tentokrát už jsem sám, no. Takže bohužel tak, no. Jsem sám, za což docela mi to vadí, ale co s tím můžu nadělat. Select team, dáme yellow. A doufám, že to nikomu nevadí, že jsem sám. Já doufám, že songy jsou potichu, že jsem slyšet a takové. A taky se omlouvám, že už týden nebyly to streamy. Neměl jsem na to nějak náladu a hlavně jsem chodil hodně ven. Takže tak. Chodil jsem hodně ven s kamarádama. A tak prostě no. Takže celý týden nevycházely streamy a po týdnu jsem zpátky i se urly. Pohoda. Já jsem zapomněl změnit bitrate, takže je tam bitrate 900, takže doufám, že nějaké extrémní lagy nebudou. A je tam teda bitrate 900, takže by měl být i líp vykreslený ten Minecraft. Takže tak. Nějaká klása, všechno to mám zamknutý. No já si tady snad koupím VIPčka, abych měl tady klasy nějaký. Jak chtějí, tak já jim to teda umožním. Zvětšil jsem dohlednost, takže mám i míň FPS. Doufám, že to nebude poznat dost na tom streamu. Budu doufat, no. Tak nikde nepřijde, takže co? Tak nikdo nepřijde. Teda nějak skočí.
No. Za jak dlouho to začíná? Ani netuším. Jsem si mám vykloubil ruku, ne? Mám novou myšku, takže nevím, jak mi to všechno půjde. Už se mi myška sama nehejbe, takže... A hlavně mám i rychlejší klikání, takže jak mi všichni nadávali, že jsem hacker s Gelourou, tak mi budou nadávat ještě víc teďka. Jo, co teda Lovelace? Pa-pa-pa-pa-da. Reklamu si dělat nebudu. Ještě dostanu banán. Holky tady jsou všude. Mě by zajímalo ještě, kdy to začne. Abych měl mít kápy, ale nevím to jistě. Jo, mám takovou francouzskou. Kápy mám. Mně se tam nelíbí. Takže já si ji vždycky offnu. Ale je zajímavé, že tu kápy vidím prostě jenom já, že ji nikdo nevidí. To je zajímavé. A jestli chcete, já si ji zapnu. Tak šťastný, mám kápej francouzskou, teda myslím, že jsou tohle barvy ruska nebo francouzska. Nevím, jestli jsou to ruský barvy nebo francouzský nebo oboje, netuším. Ne, mně se ta prostě kápej nelíbí. To mi už tady půl hodiny čekáme, než se to zapne, kurňa. Právě jsem ztratil na mobilu Wi-Fi, i když mám Wi-Fi vedle sebe. Jo, šikovný mobil. Oh. Ne. Já se spadnu. Já se spadnu jeden blok předtím. Tak se stane na mě. Ach jo. Ježiš, teď se mi trochu FPS dropy. Dobrý, už to skočilo zase na stavku. Dobrý. Jak to všichni skáčou, ten parkour. Týpek to dal, to je jiný šéf. Jo. Jujky.
Hej, tak ale už. Tvoje. Nechci, aby to začalo už. To je strašné, jak dlouho to trvá. Na Game Teamu to mají hnedka, vole, na SGčkách to trvá půl hodiny, než se to zapne. Ano. Tady jsou žlutý, tak se k ním přidáme. Má bolí záda. Kokos. Bolí záda. Co jsem zandal? Já jaký parkoury zandávám? Mě skáču na ploty. Jak šéf. No ty vole, ono to začalo! Ono to začalo! Ty kokos, normálně, že to ono to začalo, no ty vole, to není možné. Ono to začalo. Jinak zase se mi boukly zvuky, takže... Bohužel nic neslyšíte, za co se zase omlouvám. Tři kameny, dělej makej. Pohoda. Tři, tak. Ještě, že Myron je nahned. Právě jsem si to zhasnul. Kurňa, rozsvít. Dobrý. Zajímavé, že tu i AI jsou tu dva typci. Jeden má minera, takže mi to bude zase všechno vyžírat. O, co se bugnul do jeden bloku. Dá se mi to, nebo má nukra. Mně se zdá, že má nukra, ty kokos mé. Má nukra? Ty pak přijde s nukrem tady v svítě, že pája rejnu. To úplně pohodě. Jak šéf, bráško, vůbec nezatěžuj se tím banem. Co dostaneš až ti report, no. Vůbec nevšimej si toho. Máš nukra, nikdo to nevidí. OK? Tak pora. Potom si bez tak bude říkat jako, že what? Já dostal ban? To není možné. Ale je. Ode mě. Jinak budu žádat na SGčkách o youtubera. Protože nabírají youtubery od 150 a víš. Takže teďka bych sem dosáhl stovky. Abych měl dohromady 150. A budu žádat po youtubera, sice když máte 150 YouTube subů, tak máte šanci na youtubera, vole, 5:95. Takže fakt jako málo kdy tě vemu jako youtubera. Ale až budu mít 150, tak podám žádost o youtubera na SGčkách. Sice nevím, jestli jako vyhraju žádost, ale podám. A teď nemá to ani cenu ji podávat, když mám 50 subů, ty kokos. Ale zase to docela často streamuju. Takže by mohli dát youtubera jenom za to, že streamuju. Když je prohlí, vypálit. A zkusíme je rašnout tenhle z věcma za klíma.
Ježiš, já si furt zpívám ty písničky, to je strašné. Tak. To uhlíko. 6 uhlí stačí v bátě. Skakej, makej. Foriste. Proč jsem žlutej? Mně se žlutá vůbec nelíbí. Mě to vždycky připomíná, když prostě člověk čůrá. Proto žluto nenávidí. Tak pro info. Tak, nějaký melouny. Nahned Iron Match. Nahned si tu... Pak. Nahned si... Match Enchantnu. Mám... 17 levelů. Shardne... Trojka ještě možná mohla být. A to nevíš. Enchanty jsou tady, že? Jo, jsou ty základní enchanty. Nechci. Ty velké enchanty jsou nahoře. Teď jsem se na to tak vzpomněl. Tu. Sharpness 4. Takže jako, že jsem asi slyšel, že se dojde 30. Jako sharpness 4 na SGčkách je málo kdy. Takže prý jsem slyšel, že si dělám 30. Nevím kde, prý nějaký spolužák mi to řekl. Mýmluva level Pavel. Mám mají boty. Pohoda. Jdem natěž nějaký irony, ať si uděláme tu 30. A vemem si tu sharpne 4. Co tu schováváš, chlapče? Co schovává kulišák? Myslím, že tak má durexy a nechce se rozdělit. Ne, to jsem neřekl. Dále to zase bude v komentáři. Durexy! Já znám to po svých brachách. Tak 20. Ne, chci 30. Pane. Bylo by to možné? Úplně čekám, kdy na mě zaútočí a půjde zase jenom po mně. Úplně to čekám. Tak, 22. Tak. Tak. 23. Jo, víme, že za chvíli budu mít tak železa už. A potom určitě půjdeme ještě na goldy pro poušny. Navaříme si strenčky. Ale zapomněl jsem, jak se vařej. Krma. Když tu 30 už bych mohl dostat, že? Nebo co 5. Čo, budu mít pomalu vztah železa. Nemám ještě ani 30. Už
škoda, že budu štědrý, já hodím mu železo. Na. Mirinec, na. Bráško. Jsem štědrej, vole, chápej, mám dobrý den. Jsem štědrej. Jsem do půl staku. Nemusí těžit, může jít na mnou vypalovat. Hej, ale ty třicítkovi by se hodila, hej. Já mám otevřen okno, takže jestli slyšíte nějaký křik, tak se omlouvám. Protože bydlíme vedle stadionu. A hraje se fotbal. Takže se omlouvám, jestli slyšíte nějaký silný křik. Fanděj. A silně. Je to poznat. Ty bude ještě level. Mám 30 a hurá pro čárnu 4. Ču na to, jak těží. Týpe. Jak mu to hnedka přeskočí prostě. Ty... Tady... Prečo máš... Nejkilauru, jak se říká tomu. Nevím, seru na to. Ne Mindra. Ten hack na to. Nevím, jak se to jmenuje už. Prdím na to. Mám 30. A tak železa k tomu. Zase budu štědrý, já nikde. Hodím na tohle postaku železa. Budu štědrý. Nejvíc. Songa. To jsem vždycky chtěl si stáhnout, já nevím, jak se jmenuje. Dotýka toho litu. Ty pro tu šarpne 4. Páze 2. Tož můžu ničit nexusy. Ňukra! Ty, prečo máš nuker? Chci vysvětlení. Chlapec. Šarmy 4, já mám breaking 3, pohoda. Mé žena Fera, já dejme 8,5, takže mám šarmy 4 na swordu. Mně dochází uhlí, takže já to nevypeču celý. Modrý. Ten náš. Nevím, běhali tu modrý, asi se o něco snažili. Ty hajzle. Aha. Prejo. Tak musí zrovna útočit, když nemám hunger. Fuck, proč mám takovou karmu?
Ale že jo, vyraktil bych je. Ale já se prostě bojím. Hodím to uhlí. To dopeču aspoň. Nether truhle hodím nějaký to železo, co mám u sebe. Škrtně nemám toho skauta. To prosvištěl. Jak svišť. No, ale jdem zkusit zafajtit. Je zase nějaký tuneloš do nebe. Je... Why not? Tunel do nebe, vole, zase nějaký. No a tady umřu, čum na to, jak umřu. Kam zrháte, pane? Jo, oni jsou tady naši. Poupí, vypí, jak bráško, jak vše. Jdem to probnout k zeleným, jestli to se vyplatí. Aha. Tady vyzdrhaj. Se stane jenom mě, skočím do ohně, ty vole.
životě protivníka. Seberu? Zelen, to moc vytekuje u mě. Díky, bro. Někdo v dole? He? OK. To čo? Já se toho milem vypnu. Já potřebuji na záchod, počkejte lidi. Dobré, přivřel jsem okno, takže by to měl být ty zvuky slyšet mý. Ježiš, já musím změnit scénu. Že bych se tam malým přihlásil za streamu. Pora. Tak, změníme scénu zas. Pora. A dáme. Já si vezmu hlavně denní odměnu. A dáme ty Annihilation, já jsem chtěl hrát Anny. Ale jediná nic už se hrajou. Takže já nevím, co dáme. Ahoj, Lindalové. Lol. Survival Ani, Bedwars, UHC, Eggwars, Hide and Seek, Parkour. Za 1000, jo. Eggwars, ne. Hide and Seek. No jo, dám Hide and Seek.
No. Napijem se. Tak. Pohoda. Fork bench. Fuck. Sam, jak šéf. Já jsem si taky zapomněl nastavit kytku. Aha, prej sikra afkuje. Dobře, nevadí. A, nejavkuje. Už to jde rozenda. Pan Vteřině. Já je Valerian. Dobrý, pohoda. Dobrý, nebudu číst na chvíli komenty. Vypnul se mi zase mobil. Tahle ta schovka prostě bude fungovat furt. To prostě nezmíníte, ta bude fungovat furt takhle v rohu. Ale mě, když někdo přijde, tak ho můžete takhle hitovat přes to a budete ho hitovat na dálku. Pohoda. Ach jo. No. Přiju si nějak množiju. Ty nechoď sem. To je dobrý, brouku. Nechoď sem. Easy win.
Pohoda. Možná se projdu. Teda projdu. Dojdu pro něco k sváče, protože mám hlad. Takže tak. Tak už se mi zase nastartoval phone, pecka. Tak, už mám zase nastartovaný faun. Prostě pohoda. Blábolíče. Pohoda. Jahoda. Dobrý, tady to. Vesnice, dobře, nevadí. Ježiš, pardon. Jsem koblbol. Já jsem tohle, jasný. Nějak na tenhle strom. Z tohle stromu sem. Tohle sem. Sem. Teď takhle na tuhle střechu. Hop. Nemaju šancu. Protože nikdo neví, jak sem dojít. Ahoj! Čau, týpku! Se schovan přesně tu jako plot. Pohoda. To je ale jahoda. Dammit. Čau, hoši. Tak čau. Aha. To je tež plat. Tak půjdu sem. To totálně nenapadne. Snad. To je vlastně sem takhle. Dobrý. Teď to je nenápadné. Dobrý. Pohoda. Potka.
A minikraftík. To jméno. Minikraftíku. Patem. Kraftík. A. Zavřu mu. Jde to. Nejde zavírat. Ten hovno. Ten hovno. Pa. Tohle co mě nebaví nikdy, to čekání. Fakt, co si je, Myško. Dobrý. Tu drbu. A to fakt nebaví. Dobrý. Co? To jak? Jedna sekunda. Stalo po druhý to. No. Že jsem stejně lidí nepřijde, takže... Vím, že moc lidí stejně asi nepřijde na stream. Takže doufám, že se vám tentohle zkrátkový stream líbil a zatím prostě bugs choose.